To je fakt, kdybyste tady byl, tyhle. Ještě ve VR-ku tady to se sluchátkama, tak to by ti praskla palice. On tam je! Kam jdeš? Co se tady jak lítáš? Pozor! Padalo! Padalo! Ne, Vánočka Brumbal, František Brumbal, pozor. Dobrý, už tu jak samo rozjelo! Ježiš, pomoc! To je nějaká jeskyně s medvědem, vole. Jo, zastřelil jsem ho. Voda! Kvár, kvár, ten kvádum, ty má krtla kvádum. Takhle, pomalu sem. Já jsem přistál na nohy! Cože? Já běžím. Ne, nestřílej do mě. Jako, tak koukej, jo. Ukážu ti, jak se přelej za zábradlí, jo. Stojíš přesně u toho, jo. Ano. Zmášíš jednou mezerník. Já jsem někde. POCA! Policie České republiky! Ty žiješ? Koukej na to! Já žiju! Ježiš, už to jede! Ty vole! Už to nechci, nech to ležet. Já jsem na čtej vůbec drží svět. Kde je PlayStation 4? Kde je DualShock, vole? Kde ty toto hajit, ty kvek? Debilní bobleky. Co to zase je s tou hrou? Dejte mi ten. Ježišik. Kriste. Dejte mi ten muž, vole, jdu zabít lidi prostě. A co si udělat? Co si za mě děláš, vytleskaný dítě? Tak jo, tohle by bylo k tomuhle videu všechno. Bylo trochu kratší, protože jsem moc natáčel. Každopádně děkuju všem za podporu a snad bude příští rok zase něco lepší. Uvidíme se zase v roce 2021. Užívejte si nový rok a u dalšího videa. Čau.